18 na 1 4 oči. Pravá 3 minus přes horizont 40, pravá 5 plus pravý 84. Horizont a levá jedna delší na horizont vpravo a do levé 2 201 4. Pravá 1 přes horizont 30, pravá 4 za strom, hned levá 2 2 přes horizont 20, pravá 7 za balí 151. Do levé 3 přes horizont, váže pravá 2 dlouhá, utáhne 4 delší a do pravé 2 přes horizont 20, levá 6 pravý 151. Levá 5 minus přes horizont delší 180. Horizont delší hned levá 2 40, pravá 7 minus a 6. 353, 4. Pravá 4 plus přes horizont 30, levá 5 minus 60. Pravá 2 hned levá 4 plus přes horizont, váže pravá 6 minus kolej na horizont vlevo 180. Levá 5 minus přes horizont 40. Pravá 5 plus přes horizont 30, levá 2 6 minus bacha 40, pravá 5 pravý, váže levá 5 plus přes horizont 40, pravá 3 a levá 4 přes horizont brzda 20, pravá 3 utáhne 6 a levá 7 utáhne 41 kolej, pravá 6 plus 72, pravá 4 přes horizont 60, pravá 3 utáhne 4 přes horizont pravý štěrk 122 4. Do levé 4 plus 40, horizont vpravo 20, levá 5 minus přes horizont bacha 80 asfalt, pravá 7, 203 4 oči na štěrk, do retardéru pravá 6, levá 8 minus, hned pravá 6, váže horizont vlevo 40, horizont a levá 3 dlouhá, 5 minus pravý 150, levá 3 hned pravá 1 přes horizont utáhne 3 kolej, váže levá 2 dlouhá brzda 3, 30, pravá 7 plus zabalí klouže 182, písek oči, horizont váže levá 6 minus předem 5, 80, levá 7 téčko 30, pravá 3 delší přes horizont 50, levá 3 5 minus kat, váže pravá 2 80, pravá 3 delší a do levé 2 dlouhé přes horizont in drž 100 vlevo retardér, pravá 6, levá 7, pravá 5, váže levá 2 dlouhá a pravá 2 dlouhá moc 301 4 vlevo. Odboč mezi balíky, pravá 7 plus úzká, hned levá 7. 122. Pravá 3 přes horizont, váže levá 4. 303 oči. Horizont středem 101. Do levé 5 za tyč, 302 oči. Pravá 3 minus drž 201. Levá 3 tyč 60, pravá 5 plus předem. Váže levá 3, utáhne 5 plus. Váže pravá 6 minus tyč 50. Levá 4 tyč a pravá 2 80. Pravá 4, váže levá 2 5 tyč 50. Levá 3 kolej, 61 kolej, pravá 6 plus přes horizont utáhne klouže tyče, dlouhá, dlouhá. 50, jo, jo. 50, levá 6 minus delší in, váže pravá 6, váže levá 6 minus, 20 pravá 6 minus, váže levá 3 utáhne 5 plus, váže pravá 5 plus pravý 5, váže levá 5 minus tyč,
50 klouže hop do levé 4, brzda 30, levá 6 utáhne tyč a zabalík, 200. Pravá 7 utáhne středem, 44, levá 3, 150, horizont 50, levá 4 pravý, 60, brzda levá 3 tyč, utáhne 6 minus, 6 dlouhá kolej travy, 6 dlouhá kolej travy, 50, pravá 4, 50, pravá 6 minus tyč, klouže dlouhá, 80, horizont delší a levá 6 minus středem utáhne, 20, pravá 5 možná travy, 60, levá 5, tyč 5, 50 kolej, pravá 7, šotol dlouhá, 151, 2, levá 4, 40, levá 3 delší, utáhne 6 minus travy 60, levá 1 dlouhá přes horizont 10, levá 7 minus tyče, 150, pravá 5 travy bacha klouže, 182, 4, pravá 3 minus, pravá 3 minus 60, pravá 3 minus delší 80, levá 2 dlouhá na horizont středem, váže levá 5 travy, váže pravá 3, 3, 40, pravá 7 minus tyče, 30, levá 4 dlouhá, 5 travy a 3, 122, levá 3 přes horizont 10, pravá 7 za roh, 101, bum přes hlavní a levá 5 přes horizont, 201, 4, hop středem 61, horizont a dopravé 350, pravá 4 plus po asfaltu bacha, váže levá 4 tyč, 102, do levé 4 přes horizont, 183, levá 6 minus, 52, horizont a levá 4 tyč, 80, pravá 5 tyč bacha, 70, levá 1 přes horizont, 50, pravá 3 minus, 300, pravá 3 minus, 120, levá 2 přes horizont 40, pravá 3 utáhne 4 plus, přes horizont pravý, 252, 4. Retardér, pravá 6, hned levá 7, bordel sumpu, 120, levá 5, 30, pravá 6 tyče, 5 dlouhá, dlouhá klouže, 202, prdele. To čistilo. Levá 7 tyč. 200. Levá 6 minus dlouhá, dlouhá tyč. 40. Pravá 6 minus pravý, 50. Levá 4 kat klouže 60. Pravá 1 kolej delší. 80. Pravá 6 minus tyč úzká. Váže pravá 2 dlouhá, utáhne 6 pravy, 84, horizont váže levá 6 minus, utáhne štěrk, 50, levá 5 pravy přes horizont 100, pravá 4 plus, 2 dlouhá 40, pravá 5 šotol delší přes horizont, pravá 5 šotol delší přes horizont, váže horizont delší, a pravá 2 utáhne 5 plus travy klouže, 3 dlouhá dlouhá, 40, levá 5 travy delší, 30, levá 3 dlouhá do cíle, 50, levá 3 dlouhá, dobrý, 9, 41.